Ty jsi sekla. Hele, hele. Na to, že to oseklýho. Piči, vole, na to, že to oseklýho. Doria. Dělej, DJ, natoč to na mě. A dej plnej, vole, úplně zooma, vole, jestli schválně mi prostříliš čočku, vole. To nemožná se živou poprvý, že? To může, že? Když se sem pitejte. Co to je, vole? To jsou ty vaše ryšky. Staračky. Ty jsi malej magor, to je špek. To je špek? Ne, nějaký ruftu. Ty se na mě zvolil. Ne, no trávě už to dneska říká růftu. Já myslel, že je to furt jenom tráva. Ne, no to tam to tak asi mluvila svá. Já jsem mi dávala peníze na příklad. Ty nemáš všetkýho ještě. Ty vole, já jsem. Ty dávala. No prostě, že jo, odkaj ty si přišel. Zar Marku. Karla, hoj. Divejre, basany tamhle na lavičce, dělejte, víš, už tam šáli. Nabaluje se kdo, Lukáše.